sedm kremrolí. Když je spořádá, dá si je petele. Cukrátko totiž říká, dobré lidi zuby nebolí. A je to paráda chodit po světě a mít v ústech sladko. Cukr a káva a půl litru becherovky. Hurá, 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 půjď mi bůra, půjta, tak dnes děláš řístovky, všechny cukrášky z celé republiky. Na něho dělají sladionké cukrbliky a on jim za odměnu zpívá za znovu tuhletu. Koncertu, když jsem řekl, že ten koncert bude trvat 2 hodiny. Viděl jsem ve vašich očích zoufalé pohledy. Já tomu rozumím. 2 hodiny sedět a nehnout se, tvářit se, že mě to zajímá. I když to případně bude blbé, domluvme se tak, že kdo z vás potřebuje na toaletu, klidně může odejít, mě to nevadí, já si zvyknu. Nemějte s tím problém, opravdu ne, může žít ty. On už byl. Packý všudy byl, letěte karel, už na špičky si nevidí. Sama fortela se mu zvětšuje, výměra 3 ary, on ale tvrdí, že glicidy jsou pro lidi. Je prý jen kotel na tacu, kdy spaluje, někdo se skáruje, někdo se spatuje. Atomní bomba. Parí je sláva. Cukr a káva a půl litru becherovky. Hurá, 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 půjď mi půra, můka, tak dnes dělá 400, všechny cukrášky z celé republiky. Na něho dělají sladionké cukrbliky a on jim za odměnu zpívá za znovu tuhletu. Jak už jsem řekl, mezi první a druhou slokou opravdu vážně chovejte se zcela přirozeně a normálně. Pochopte, že tohle to není koncert, to je prostě setkání, které se náhodou natáčí. Robertu dokument. Jak mu to jde, samo se to natáčí. A on si přitom může prohlížet tam zdejší vládu, jaký je. Tady jsme všude byli. Vláďa přichází a jak ho znám, tak přidá se, protože harmonii už pochopil, je velmi prostá. A když se jedná o improvizaci, na to Vláďa slyší. Jak buď jsem řekl na to, že seš naše národní zlato. Ale po co říkají, že jsi vývek českýho folku. Bál jsem se potom slově jiný, že řekneš českých sviní, děkuju. Děkuju, že jsi se zachoval, jak jsi se zachoval. Jsi kamarád, mám tě rád. A vždycky jsem měl, ne jako někteří. To víš, i ty svině, když jsou aspoň trochu bio, dá se s nimi vyžít a napsat o nich krásnou biografii. A kdyby si nevěděl, jak dál,
já bych ti napověděl, na biografii bych rýmoval, rychlej pohyb rafí, ber to. Beru, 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 můžeš si sednout a smer, neníč mi pódium, vole, místo je dole, tvé místo je dole. To jsem si zase dal. Říkal jsem 2 hodiny a teď, když jsem tu vládu pustil, končíme v 11. Já totiž tak, jak si držím svůj život jako ten volant, vole, i když jsme oba dva v jednom kole. Já to vidím velmi dobře, ale vy to vidíte blbě, já to otočím. Život je jedna velká rálie a výhra je ten, kdo ten vlastní život přežije. Je, tak to. Život je jedna velká rálie a výhra je to, kdo to celé přežije. To nebyl volant, ale airbag. Pneumatika proti blbým babám. Ještě tam něco napsat do toho kruhu. Nějakou poezii od kudivo, aby měl člověk pokoj na to, aby mohl večer psát poezii skutečnou. To je ten problém nás, co vystupujeme, že když hrajeme, nemůžeme skládat. Plně jiné. A když skládáme, nemůžeme hrát. Já myslím, jak se dostat odsud, když jdeš nahoře, je to všechno lehký, a jak jít dolů mezi ten český lid. Jen se na ně podívej, zastárli a teď po nás ještě budou něco chtít. Ale my jsme už jenom důchodci, skupně šanci, jsme chodci. Já zase ještě to čeká, čeká, půjdeš do nebe, půjdeš do nebe, mluv za sebe. Cesta je daleka. A cestovky tam nelákaj. Žádný Fischer. Žádný Egypt. Žádný králík.